Kadaňské koupaliště na začátku června zahájilo letošní sezónu a tak je na místě zeptat se, co se zde od té minulé změnilo a co nového na návštěvníky letos čeká. Z důvodu zajištění bezporuchového provozu v plavecké sezóně 2019 jsme museli provést některé opravy. Nejdůležitější oprava byla výměna sání pro plavecký bazén. Další věcí, kterou jsme se museli zaobírat, byl bazénový rozvod, drobné úpravy, chemické úpravny, bazénové vody, které spočívaly ve výměně zpětných klapek. Návštěvníci tu najdou nová lehátka, která jsou situována směrem k zimnímu stadionu. Dále jsme provedli rekultivaci první etapy travní plochy. Dál jsme druhou etapu závlahy jsme v tomto roce taky provedli, takže celé koupaliště bude pod závlahou. Do budoucna se stále plánuje zastřešení plaveckého bazénu, což bude pro kadaňské koupaliště dosavadní největší investice. Pokud stavební povolení bude vyřízeno v tomto roce, tak bude provedeno výběrové řízení na stavební úpravy budovy koupaliště, což je generální rekonstrukce, a následně výběrové řízení na technologii bazénové haly. Na technologii zastřešení plaveckého bazénu. Provozovatel koupaliště musel vzhledem k neustále narůstajícím nákladům poladit ceník. A tak došlo ke zdražení především celodenního vstupného, a to ze 40 na 60 korun pro jednu osobu. Ostatní novinky zjistíte na webových stránkách koupaliště. Óda na radost zahájila 26. ročník olympiády dětí mateřských škol v Klášterci nad Ohří. Pořadatelem této olympiády je mateřská škola Bruslička. V letošním roce se olympiády účastní celkem 144 sportovců. Je to rekordní počet, protože k nám přijelo 5 mateřských škol z Chomutova, 5 z Kadaně, 5 z Jirkova, 5 z Klášterce, a také se přidali mateřské školy z Maštova, Perštejna, Vejprt. Pozor! Na olympiádě mateřských škol závodíme ve 4 disciplínách, a to v běhu na 20 metrů, v překážkovém běhu, v hodu míčkem a také ve skoku. Letos jsme nemohli skákat do písku a proto jsme zvolili trojskok. Z důvodu rekonstrukce stadionu v Klášterci nad Ohří jsme zvolili náhradní prostory na volejbalovém hřišti, ale i tak si myslím, že olympiáda nestratí na své tradiční úrovni. U nás na olympiádě v Klášterci nad Ohří se oceňují všichni sportovci. Samozřejmě vybíráme toho nejrychlejšího v běhu, ve skoku, v hodu, ale každý odjíždí letos s krásným míčem a s medailí na krku. Čtyřdenní setkání žáků, učitelů a odborníků z programu ZGLOUB, největší vědecká konference žáků v České republice, terénní hry, exkurze na nevšední místa, workshopy a bohatý doprovodný program. To vše jsou Globe Game, které se letos opět uskutečnily na kadaňském gymnáziu. Globe Games jsou celosvětové hry, které už řadu let se zúčastní jak české, tak světové školy. Cílem těch her je v podstatě naučit děti se starat o krajinu, chránit ji a opatrovat ji a zlepšit svůj přístup obecně k životu.
ty hry se vyvíjejí, nejdřív to byly soutěžní hry, později se vlastně tedy ta soutěž trošku potlačila, dneska už je to opravdu spíše tedy vzdělávací aktivita, která má několik částí. Ta první část je dneska, která se týká konference, kde studenti vlastně, kteří tedy si připravují své projekty, tak představují potom před svými spolužáky, případně před odbornou komisí. Ta druhá část je vlastně terénní hra, která se odehrává druhý den a tam zase ty žáci si vlastně nacvičují v terénu konkrétní aktivity a úkoly, které můžou používat následně potom při pozorování přírody nebo ochraně přírody. Letošní konferenci jsme nazvali Globe konference tisíciletí. Je to proto, že je zasvěcena cílům udržitelných OSN a jsem proto moc ráda, že mohu přivítat zástupce OSN v České republice, pana Michala Brožu. Já si myslím, že právě aktivity, jako děláte vy, jsou úplně nejlepší způsob, jak to poznávat. Protože jedna věc je něco se učit z knížek a druhá věc je k něčemu docházet vlastním poznáním. To je přesně to, co děláte vy. Čtyřdenní celorepubliková Globe Games je unikátní setkání žáků českých i zahraničních škol, zapojených do programu Globe spojeného s americkou NASA. Do Kadaně přijela také zástupkyně americké ambasády v Praze. Good morning, dobré ráno. Pro americké velvyslanectví v Praze je velkou ctí podporovat projekty, jakými jsou Globe Games či jiné, které podporují rozvoj vědy a technologií. Tak vám přeji mnoho štěstí při vašich prezentacích a chtěla bych zdůraznit, že badatelský výzkum, na kterém pracujete, nepomáhá pouze vám, ale napomáhá k ochraně životního prostředí. Každý rok se vybírá škola, kde se bude konat následující celostátní kolo. V letošním roce jsme byli vybráni my. Je to zásluha především našich tedy aktivit právě v oblasti ekologie a ochrany životního prostředí. Škola samozřejmě kromě tedy těchto her Globe Games, tak pořádá i vlastní menší podobu mini Globe Games, která se týká Ústeckého kraje. Další z těch aktivit je ekoškola, což je vlastně zase taková mezinárodní aktivita, která spojuje studenty ve vztahu k tomu, aby se starali o školu a okolí školy, tedy ve vztahu ke zlepšení životního prostředí. V projektu Globe žáci v doprovodu svých učitelů zkoumají přírodu, sledují vývoj počasí a podnebí, určují půdní vlastnosti i kvalitu vod nebo mapují stromy a rostliny v okolí své školy. Informace pak mladí badatelé nejen zpracovávají v různých projektech, ale nebojí se ani pouštět do řešení místních problémů s životním prostředím. Výsledek našeho pátrání jsme pojmenovali Mají dvou materiály pravdu. Naše výzkumné týmy se skládaly u nás ze 4 členů a Slovensku pouze ze 2. Kromě terénních her, nejrůznějších exkurzí, workshopů, konferencí a prezentací na účastníky letošní Globe Games také čekal kulturní večer na Střelnici. Nejprve je přivítal kadaňský Maxi Pesvík. Krásné představení týkající se také ochrany životního prostředí si pro všechny připravili děti z mateřské školy Klásek v Kadani. Pro nás je to významné z toho pohledu, protože samozřejmě naši studenti se dokáží tedy porovnat se svými konkurenty nejenom tedy z České republiky, ale například ze Slovenska, z Itálie. Pro učitele, kteří jsou do toho zapojeni, je to zase významné z toho důvodu, že se můžou potkat s kolegy, kteří se věnují stejným tématům. Samozřejmě i pro školu jako takovou je to významné tím, že se tady odehrává mezinárodní akce, shodou okolností největší v Ústeckém kraji, která se týká školních aktivit nebo škol a jejich žáků. Mezinárodní 22. akce Globe Games byla uspořádána také za podpory vzdělávacího centra Tereza. Každoročně se v pořádání her střídají spolupracující školy. Dopravní hřiště v Klášterci nad Ohří se stalo dějištěm úplně první akce mateřských škol nazvané Bezpečná školka. Je to nový projekt pro děti předškolního věku, který má pomoci k tomu, aby děti před prázdninami se naučily, jak bezpečně jezdit na kole, přecházet přes vozovku.
Tuto akci připravili všechny mateřské školy z Kláštrce nad Ohří. Podpořit nás přijela záchranná služba a městská policie. Tady máš ten řidičák. Jdeme na vás. Děti dneska budou plnit pět soutěžních disciplín. Budou jezdit mezi překážkami na odrážedle, koloběžce, budou také jezdit na opravdové svítící světelné křižovatce, tu nám připraví městská policie, budou z rodiči vyplňovat dotazník pro správného řidiče a chodce, budou také skládat dopravní značky a budou určovat, kde co jezdí, létá a pluje. Celou akci také podpořila klášterecká společnost BOS. Přivezli jsme pro dětičky, které absolvují řidičský průkaz, nějaké drobné sladkosti. Akce Bezpečná školka se vydařila. Děti se zasoutěžily v pěti různých disciplínách a zároveň se tím také učili, jak se bezpečně pohybovat v silničním prostoru. Ohře u Karenského stupně a téměř 300 dětských závodníků. Tak to byl 7. ročník závodů malých posádek dračích lodí. Letos se 7. ročníku dračích lodí v Kadani zúčastnilo 25 skvělých školních posádek. Více jak 250 závodníků ze škol v Kadani, v Klášterci nad Ohří, z Mostu a z Chomutova. Závod probíhal celé dopoledne a jednotlivé posádky si změřily síly na Ohři a vítěz postupoval do finále, kde se utkal o pohár, který věnovala radnice, pan starosta. Závody probíhaly v několika kategoriích podle jednotlivých ročníků a byly rozděleny na základní a střední školy. Vítězové jednotlivých kategorií obdrželi poháry a medaile, které věnovalo město Kadaň, Česká unie sportu a pořádající oddíl tělovýchovná jednota vodní sporty Kadaň, rychlostní kanoistika. Na Kláštereckém nádraží zastavil velmi zvláštní, specifický vlak, a to protidrogový vlak. Veřejnost měla možnost celkem v 6 vagónech prohlédnout si velmi zblízka veškerá rizika a následky s užíváním drog. Tak budeme mluvit o těch nelegálních většinou, jo? Takže extáze a tak dále, co tady vidíte, to se všechno dozvíte v průběhu prohlídky. Tak teď vás poprosím, abyste si sadli tam na židli. Protidrogový vlak je multimediální projekt, kde jsme do 6 vagónů skupinili místa, které nemají možnost děti navštívit. Autonehoda, skvot, všechny tyto nebezpečná místa děti uvidí v našem vlaku. My jsme velmi rádi, že sociálně zodpovědná firma Donaldson přivezla protidrogový vlak i k vám do Klášterce nad Ohří. A děti z celého regionu, ale i nejenom děti, ale i rodiče a zaměstnanci se můžou během dne přesvědčit o úspěšnosti toho projektu. V Ústeckém kraji je jeden z největších počtů drogově závislých mladistvích v celé České republice. Společnost Donaldson se rozhodla, že bude tomu předcházet a nabídne dětem ze základních škol v Klášterci a v Kadani a zároveň dětem našich zaměstnanců, kde se děti dozví o důsledcích tohoto špatného návyku. A jaká droga se považuje za nejnebezpečnější u nás v Čechách? To je aplikační. No, taky nikotin, ano, tráva, ale... Tak bylo to moc hezký, hrozně jako realistický. Hodně se mi líbily orgány a celkově tělo na stěnách, jak se to postupem toho vlaku ze zdraví tkáně předělávalo na tu poškozenou až skoro nekrotickou a mrtvou a bylo to moc hezký. I ten příběh byl moc hezky zpracovaný.
Tak rozhodně nebudu brát drogy. Prohlídka vlaku neprobíhala strohou formou memorování. Zpracování tohoto tématu ve vlaku je velmi realistické a nejde zde jen o obrázky, ale také o opravdové příběhy. Příběhy lidí, kteří spadli do drogové závislosti. Jirko, ty jsi ho zabil? Hlášení o nehodě osobního vozu s motocyklem. Řidič motorky bez známek života, v autě pouze 4 lidé, 3 mají lehké. Děti po prohlídce dostávají dotazník k vyplnění a učitelé pak manuál, jakým způsobem je nutné ve třídě o drogové problematice mluvit, podle toho, jaké má problémy nebo už zkušenosti. A to se dáme svěřit, jak to všechno začalo, ta závislost. A je tedy čas na rekapitulaci všech drog, se kterými jsme se setkali v tom filmu. No, bylo to úžasný, strašně hezký. A myslíte si, že to pro ty děti má nějaký význam, tady ten vlak? No určitě, když jsou jako vlastně menší, tak jako si dají pozor na ty drogy, no. Že vidí, jak to dopadne. Nebylo to pěkný. Nebudu brát drogy. Vy jste na konci příběhu, tedy i našeho programu. Ale jste také na nádraží života a záleží jenom na vaší volbě, do kterého vlaku nastoupíte. Máte dost informací k tomu, abyste mohli rozpoznat, co jsou drogy zač. Protidrogová prevence se stále ukazuje jako velmi nezbytná. Podle odborníků je s ní třeba začít již v raném dětském věku, nejlépe už od prvních tříd základních škol. V sobotu 22. června se v Klášterci nad Ohří uskuteční celoměstský sportovní den pro celou rodinu. Akce dostala název Sportu otevřeno. V rámci akce Sportu otevřeno v sobotu 22. června budou moci děti i dospělí na území celého města vyzkoušet nejrůznější sportovní aktivity. Do tohoto projektu se zapojilo více než 20 místních sportovních oddílů a organizací. Budete moci vyzkoušet například hokej, parkour, tenis, jogu, plavání, posilování. Je toho opravdu hodně. Oni se budou představovat po různých částech města. K dispozici bude mapka, kde se ty jednotlivé sporty budou představovat. Přijedou i nějaké celebrity. Vystoupí tam gymnasté, uvidíte také ukázku street dance nebo karate. Vystoupí tam dvě hudební skupiny a navštíví nás také tři sportovní osobnosti autogramiádu. Zde budou mít hokejista Jiří Šlégr, závodník BMX Michal Beran a akrobatický lyžař Tomáš Kraus. My v rámci této akce Sportu otevřeno bychom rádi slavnostně otevřeli i cyklistický ovál pod ulicí Královéhradeckou, kde vzniká nejenom ale ovál, ale samozřejmě i zázemí k tomu, sociální zázemí a stánky pro tržnici. Jedna z těch akcí bude probíhat i na tom skateparku, takže to bude v rámci této akce. A další slavnostní otevření, které by mělo být v tento den, je otevření atletického oválu. Já jenom doufám, že nám to počasí dovolí, protože tak, jak dnes jde déšť a ten finální tartan se musí pokládat pouze za absolutního sucha, takže doufám, že nám to umožní a že to všechno stihneme do toho 22. června. Takže určitě přijďte. Na webových stránkách města nebo v Kláštereckých novinách najdete letáček s mapou a programem. K dispozici je pro vás také v tištěné formě v turistickém informačním centru na radnici. Takže jen připomínáme, velký sportovní den v Klášterci nad Ohří vypukne 22. června. Toyota Gosei Czech, jejíž závod sídlí na průmyslové zóně Verne, si do provozu pořídila takovýto šikovný automatický vláček. Zabývali jsme se možností zredukovat zátěž operátorů tak, aby nebyli přetěžovaní a aby jsme rozložili tu zátěž na jiný lidi, na jejich kolegy. Zároveň jsme se chtěli posunout v rámci automatizace 21. století kousek kupředu. Tento vláček jezdí na principu speciálního naváděcího pásku, který je nalepený na zemi a tím pádem nepotřebuje žádnou obsluhu. Vláček AGV, jak mu říkáme, tak má předefinované zastávky, na kterých zastavuje personál, který obsluhuje linky, tak vyloží zboží a následně ho tlačítkem pošle na další zastávku, kterou má předefinovánu. Zastávky jsou definovány odrazkami na zemi a vláček je rozeznává sám.
Bezpečnost je v tomto případě nadmíru vysoká, protože vláček má senzory, které snímají celý okolí toho předku toho vláčku, ten směr, vlastně, kterým se ten vláček ubírá. A v případě, že by mu někdo vstoupil do cesty, jak je schopný sám zastavit. A v případě, že by snad do něčeho narazil, zafunguje bezpečnostní pojistka, která ho z provozu úplně odstaví. Velmi úspěšný začátek sezóny mají za sebou mladí kadenští vodáci. Za sebou máme 6 závodů, začali jsme brzy v dubnu, první víkend hned v dubnu, kde jsme byli v Plzni a v Praze. Pokračovali jsme dalšími závody. Za asi největší úspěchy hned na začátku sezóny můžu považovat velkou cenu Chomutová, která letos byla zároveň i Český pohár Benjaminků, to znamená těch nejmenších závodníků. Přivezli jsme mnoho medailí do Kadaně, letos už je jich určitě nepočítaně, myslím si, že budeme téměř u stovky. Z Chomutova jsme si přivezli 14 cenných kovů ve velké konkurenci 33 oddílů a zatím největší počet medailí jsme si přivezli z tohoto víkendu, kdy jsme byli na Hradeckém kilometru na 83. ročníku a odtud jsme přivezli 28 medailí. Jsem rád za celý náš oddíl, že měl každý alespoň jednu medaili a když je ten stav otázka, tak já jsem měl 7 medailí ze 7, to 3 zlatý, to 2 stříbrný a 2 bronzový. V tuhle chvíli máme 22 aktivních závodníků, což je bohužel více, než máme lodí. Tamhle na loděnici nám visí seznam závodníků s přidělenými loděmi a dostali jsme se do situace, kdy se musí o lodě dělit, což je samozřejmě fajn, že máme tolik dětí, nicméně nám to přináší spoustu starostí, jakým způsobem obnovíme náš loďový park. Momentálně bohužel musím konstatovat, když někdo přijde, snažím se vyjít vstříc, minimálně ho nechat, ať si vyzkouší pádlování, ale kapacitně jsme na maximu. V Kadani budeme 15. a 16. června a budu moc rádi, když přijdete v co nejvyšším počtu nám zafandit, protože to budou závody, které jsou zařazeny do Golden League. To znamená, že přijede spoustu oddílů z celé České republiky a tento závod je jeden z nejkrásnějších u nás v republice. Provoz vodáckého oddílu by se ovšem neobešel bez obětavé pomoci dobrovolníků. Naštěstí se mi podařilo, nebo měla jsem štěstí na rodiče, na úžasné rodiče, kteří se angažovali, z některých se vyrekrutovali v rámci zimní přípravy i trenéři, takže absolvovali trenérské zkoušky. A ráda bych touto cestou poděkovala zejména jim, protože bez jejich kvalitní zimní přípravy, které se věnovali, bychom těchto úspěchů jistě nedosáhli. Jmenovitě je to Karel Rosol, který mi vedl veškeré tréninky v tělocvičně, dále Honza Řezníček, který se ujal plavání, a Soňa Podhorná, která měla na starosti běžeckou přípravu. Samozřejmě ti to všichni mi pomáhali i v rámci soustředění, v rámci cyklistického soustředění, v rámci soustředění na běžkách, které je samozřejmě organizačně velmi náročné. Takže tímto bych jim chtěla poděkovat. Pátek 26. března byl dlouho očekávaným dnem 17 mladých mužů. To je totiž počet vojáků propuštěných do civilu po odsloužení základní vojenské služby v jedné posádce na Žatecku. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, civil! Co ti vojna dala? No, dala vyzkušenosti a různé věci a učit se být samostatný. Co tě na vojně štvalo? No tak, co by mě mohlo naštvat, tak asi některé chování vojáků z povolání, no ale v celku to bylo jako, dalo se to pochopit. Existuje mazáctví, když jsi nastoupil, zažil jsi mazáctví, nějaký tvrdý takový? Ne. A sám, když jsi byl mazák, dělal jsi něco takového? Pravdu? Jsem nebyl mazák nikdy. Jak jste oslavili vstup do NATO? Vůbec nijak. Vzali jste to aspoň na vědomí? Každý sám, podle sebe, svých názorů. To oslavil. A ty sám konkrétně, jaký na to máš názor? Myslím, to je dobrá věc. No, budu si užívat života, hlavně.
No, my to oslavím všechno ten rok ztracený. A... Máš práci? Mám práci. Tak vzhledem k tomu, že jsem útvar přebíral v lednu jako nový velitel, tak kluci pracovali slušně, protože vlastně odcházející do zálohy už mají takovou tu morální motivaci v sobě zakotvenou v tom smyslu, že oni už se bojí dělat nějaký průšvih. Jo? Oni už si váží toho civilu, vědí, že odejdou a že budou propuštěni včas, takže vlastně problémy nedělají. Ty kluci, pokud mají pevný režim, jsou vedený k nějakému prostě krédu cíli, jo? Nemají to chaotický, člověk ví, co s nima dělá, prostě směruje, tak vždycky každý je schopný, ať je to velitel, civilista, je schopný prostě dotáhnout do těch cílů, co on potřebuje. Takže ten kluk, pokud to chce pochopit, tak to pochopí a stáhne si to sobě do civu. Pokud to nechce pochopit, nikdo nikdy ho nepředělá. A tahle parta konkrétně teda byla jaká? Možná se vás na to též tam podruhý? No, já si myslím, že byla dost dobrá, že dejme tomu 90% těch kluků je rozumnej, velmi rozumných a v civilu se silně uplatní. Problém berou pouze v té regionální zaměstnanosti, kde mám teda obrovský strach, že z těch 20 kluků propuštěných i třeba, nevím, 15, 12 bude bez práce. Jo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 3! Za mimořádných bezpečnostních opatření proběhla v pátek valná hromada akciové společnosti Pekárna Chomutov. Ta byla svolána, aby jednala o novém složení dozorčí rady. Na objednávku jednoho z akcionářů však nebyli někteří členové představenstva vpuštěni bezpečnostní službou do podniku. Strhla se slovní rozepře, kterou na místě muselo řešit 5 policejních vozů. Potom, co byli členové představenstva do podniku vpuštěni, vytvořili opoziční křídlo. A tak na pozemku chomutovských pekáren jednala 2 představenstva. Obě jsou přesvědčena, že právě jejich jednání bylo platné. Jak jsme se dozvěděli z úst jednoho z akcionářů, celá záležitost bude mít z největší pravděpodobností do hru u soudu. Kromě pracovníků bezpečnostní služby dohlíželi po celou dobu na dodržování veřejného pořádku 2 policisté se služebním psem a městští strážníci. Špatný stav silnic a nedostatek finančních prostředků na jejich údržbu je problém zřejmě celorepublikový. Chomutovský okres není v tomto směru výjimkou, protože polovinu ze 67 milionů ročního rozpočtu spolykala na horských silnicích letošní zima. Ve srovnání s předchozími lety dostává správa silnic stejné finanční prostředky, avšak několikanásobně vzrostly ceny materiálu. Letní údržbu tedy budou muset pořídit ze zbylé poloviny peněz. Takže my se zaměříme hlavně na výpravu hrubých výtluků po zimním období, údržbu vodorovného značení a svislého značení, výměna patníku, no a pak na co nám zbyde, tak budeme dělat dál. Po zimě bude provedena pouze výsprava vozovek. Na plošné či kobercové úpravy již finanční prostředky nezbudou. Začínáme prvníma třídama, to je naše povinnosti, pak se vrneme na druhé třídy a co nám zbyde, tak pak uděláme ve třetích třídách takový ty, ale vysloveně říkám, hrubý výtluky. Správa a údržba silnic obhospodařuje na okrese celkem 657 km vozovek. Generální rekonstrukce v podobě nově položeného koberce je však v poslední době velmi vzácná. My prakticky už jsme nedělali asi tak 2-3 roky na zpátek nic, ale v loni ředitelství silnic a dálnic zajišťovalo rekonstrukci Křímov Šebestyan hraniční přechod a stalo to asi 42 milionů. Jak byste hodnotil stav silnic na okrese? Stačí ještě ta běžná údržba, nebo už jsou silnice, které přestanou odpovídat? No, dá se říct, že první třídy máme jakž tak v dobrém stavu, ale už dochází i na druhých třídách rozpadu vozovek. V loňském roce byla například v plánu rekonstrukce velmi špatného stavu povrchu na silnici druhé třídy mezi obcemi Poláky, Pěti Psi a Hbany. Z důvodu nedostatku peněz však nemohl být tento záměr realizován. Soudě podle hospodářské situace v našem státě si na tento stav budeme muset zvykat. K datu 31. března byla definitivně ukončena činnost Vejprtské nemocnice, a to v tom rozsahu, v jakém je město Vejprty v roce 1996 převzalo. Znamená to, že zde již nebudou provozována žádná lůžka. Původní chirurgické, interní oddělení a léčebna dlouhodobě nemocných je uzavřena a bude zde zachována pouze ambulantní zdravotnická činnost. Vzhledem k tomu, že Vejprtská nemocnice svoji činnost úplně ukončila, bylo zapotřebí vyhledat někoho, kdo by zde provozoval alespoň základní ambulanci. A tak vznikla dohoda mezi městem Vejprty, okresním úřadem a Kareňskou nemocnicí, že ambulantní péči zajistí právě ona. Nemocnice tam bude provozovat 2 obvody pro dospělé,
z nich jeden je půlet mezi Kovářskou a Vejprty. Pak tam bude zachován jeden obvod pro děti a dorost, zase dělený mezi Kovářskou a Vejprty. Zachováme gynekologickou ambulanci, zachováme ambulanci plicního lékaře, zachováme rehabilitaci, zachováme dopravní službu. Byla také propojena rychlá záchranná služba s lékařskou službou první pomoci. Lékařská služba první pomoci je určena k takové té běžné návštěvní službě mimo pracovní dobu. RZ je určena k výjezdům, k situacím, kdy je bezprostředně ohrožen život toho člověka. Od 1. dubna bude dále převzata chirurgická ambulance a činnost rentgenologa. To zařízení bude schopno poskytnout první chirurgickou péči, než by ten člověk eventuálně byl transportován do nějaké další nemocnice. Čili v podstatě se dá říct, že nemocnice Kadaň přebere celou tu ambulantní složku bývalé nemocnice Vejprty a že ji zachová ve stejném rozsahu, jako ji provozovala nemocnice Vejprty. Nabízí se otázka, co se stane se všemi zaměstnanci zaniklé nemocnice. Když se dneska říká, že nemocnice Vejprty se zavírá k 31.3., tak je třeba vzít v úvahu, že ta nemocnice vlastně postupně odumírala. Postupně odumírala, protože se nebyla schopna uživit z veřejného zdravotního pojištění, protože měla velmi malou spádovou oblast a v podstatě nebyla života schopna. Čili vlastně k tomu datu uzavření už tam žádní lékaři, kteří by pracovali na lůžkovém oddělení, nejsou. Pokud bude pacient z horské oblasti potřebovat více než ambulantní péči, má právo si vybrat služeb kadaňské nebo chomutovské nemocnice. To, že spádově patří pod Kadaň, neznamená, že nemá právo na svobodnou volbu lékaře. Musím říct, že prostě si myslím, že žádným způsobem nebudou ohrožovány životy tím, že by nebyla poskytnuta včas a kvalitní lékařská péče. Vše je v první řadě o penězích. Každého čtvrt roku proběhne vyhodnocení hospodaření ambulantní činnosti ve Vejprtech a bude-li vykázán zisk, poslouží výhradně k jejímu zlepšování.